Supelex, váš průvodce světem podlah. Dřevěné, vinilové, laminátové podlahy, PVC, korek, koberce, to vše včetně doplňkového sortimentu, jako je podlahářská chemie a profinářadí. Naše luxusní showroomy najdete napříč celou Českou republikou. Zakládáme si na úzké vzájemné spolupráci se zákazníky, dodavateli a ostatními partnery. Budujeme obchodní a osobní vztahy na principu vzájemné důvěry. Začněte od podlahy.